Vítám vás u čtvrtého Service Packu. Tentokrát se nebudeme zabývat problémy nějakého lokomotivy nebo vozu, protože dneska vám chci ukázat, co mám jako za sbírku z Přáhel. Jo, a ten vagón tu mám jenom tak, že mě to napadlo sem dát vagón. Mimochodem, tenhle ten vagón je totální vrak, abyste viděli. Nemá cenu ho opravovat, koupil bych si nové. Je to teda vagon od firmy Rocco. Číslo produktu neznám. Tenhle jsem dostal už dávno. Takže ho tady nechci ukázat. Zovat moc. Je podobný v tom setu, jaký jsem měl. V podstatě i kastle je špatná, protože tady je jeden úlomek, je to celý tak hrozně zaprášený, což nemám rád, že jsou vlaky patinovaný. Tak jo, co tu mám? Mám tu spřáhlo, jedno, co jsem si jako udělal z dvou spřáhl. Jedno ze starý lokomotivy, kterou nepoužívám, která je úplně jako vrak. Jsem použil tohleto očko a tohle to spřáhlo jsem a ten plast jsem využil z nějakého spřáhla, který prostě nemělo to očko. Tak, to by bylo jedno spřáhlo. Mám tu potom sbírku spřáhl, který vůbec nevyužívám. Jedná se o 8 spřáhel. Takže by mi to vystačilo na 4 lokomotivy, nebo 4 vagóny, 2 spřáhla, takže mám to 8. Těhle těch spřáhel, jedná se tedy o krátká spřáhla. Já je teďkon zapojím, abyste viděli. Takže takhle nějak vypadají očková spřáhla a tím vlastně jedná se o spřáhla od firmy Rocco, které jsem jako, když jsem si kupoval ty vozy od RegioJetu, plus jsem měl ještě nějaký vagón, který jsem kupoval přes internet z bazaru. Tam už dávno nenakupuju, radši to pojedu koupit do kamenného obchodu nebo do bazaru. Abych to viděl přímo a neměl obavy z toho, že mi to přijede jako vrak. Tak to jsou tyhle spřáhla, jedná se o krátký spřáhla firmy Rocco, který já jako nemám moc rád. Potom jsou tady takovýhle ty spřáhla, myslím, že od firmy Fleischmann. Jedno je jako docela dost poškozené, ale pořád jako funguje. Stačí jenom trošku s tím plastem trošku. Nevýhoda z těch jako krátkých spřáhl je to, že každý výrobce si je udělá podle sebe až na piko, to má pořád jenom ty, myslím, firmu na výrobu vláčku piko, aby jsme si rozuměli. Známý výrobce, co má tento rok výročí, 70 let, takže 1949, 2019, takže 70 let, když si to dáte jako příklad pod sebou, tak to budete mít 70 let. Takže spřáhla tyhle cty jsou docela taky takový nic moc. A potom tu mám spřáhla vysací konstrukce. S kolíky. To udělám rychle, to rozbalím. Tak. Počkám, až to zaostří.
Tenhle vagón, co mám, je totálně špatný. Takže tohle jsou na vysací podvozky, kterým prostě visí. Já tyhle ty typy spřáhel vůbec nemám rád, protože nejdou klasicky zapojit, obzvlášť když nemáte možnost se je někde koupit, jako ty klasická očková s tou zásuvnou redukcí. A s tímhle to jde taky docela stuha. Tohle jsou kolíky, které drží na tom voze. Pak je tu tenhle ten kus plastu, který... Teď jsem ho totálně zlomil. Takže to je všechno. Tohle mělo být takový kratší video. Chtěl jsem vám ukázat, co mám za spřáhla. Těhle z těch... To jsou dva, tamty. Je pět kusů. A pak jsou tyhle ty, kterých mám 8 od firmy Roko. Takže to by bylo všechno k tomuto videu. Chtěl jsem dneska natočit video a nějak mi nenapadlo co. Takže to by bylo pro dnešek všechno a doufám, že se vám video líbilo a budu rád za sdílení a čau.